Takže čau lidi, zdraví vás maxlík.lp.cz.video.nigra.cz a mám tady kamaráda, představ se. Já jsem jeho soused Vojta TV _lp.vlogy.com a mám odběratele jednoho. Jo, já mám 2, ale i tak je to dobrý. A takže my jsme si dneska pro vás připravili Minecraft. Inspiroval nás Pedlo. Jo, Pedlo. A tak je si tady založíme zol. nový svět. A bude se jmenovat jako já, jo. Bude se jmenovat maxlík.lp.vlogsnig. Tak, promiňte, já jsem to málem napsal blbě. Tak, teď si to zahlajeme. Už se nám to natřítá, hele. A když se vám to bude líbit, tahle hla, tak možná i budeme hlát servery. A taky tady budeme, hele, bugy jako svině. To je můj počítač, chápete, on stál jenom 3 koruny, takže je to úplně v pohodě. A vidíte, až bude mít 3 odběratele dohromady. Jo, tak to... Ne, a bude mít 5 odběratelů, jo, bude to těžký. 5 odběratelů, tak uděláme let's play a bude to multiplayer. A budem taky potom, když budeme bohatý, slavný, tak si koupíme do originální Minecraft. Originální Minecraft, protože to mi stáhnul můj starší blácha, který se jmenuje Vítek muzikám, ale on je to takovej Víta, já ho mám strašně rád. Jo, takže my si tady vytězíme dřevo. Hele, jak se dělá ten crafting table? Myslím, ne, strom a 3 dřeva, nebo 4 dřeva. Já nevím, jak se dávají 4 dřeva, mně to nejde tak. Já už jsem na to přišel. Koukni, takhle, jo. Hele, crafting table, tak teď si to zase vezmu zpátky. Tak, a půjdeme najít místo, kde si uděláme domeček. Takže se tady ještě vytěžíme dřevo. Vojtík chtěl čůrat, tak si ještě počkáme na něj. Vojtík, už čůráš? Ještě chvilku. Tak se vyčůrej a přijď. Už je tady, hele, už přišel. Za chvilku budu potřebovat kadit, tak... Tak to tady asi nebude dlouho. Ale my jsme si říkali, že bychom taky mohli natáčet třeba The Ame Fortress a takovýhle hry, jestli by vás to bavilo, musíte... A nebo ty kuličky, jak hrál Pedro. To se nám taky hodně líbilo. Jaký kulisky? Takový ty balevný, jak tam se jmenujou různě. Jo, já vím už, co myslíš. Jak se tam rozdělujou ty kulisy. Já můžu vám říct vtip? Já vám řeknu vtip, jo. Jo, jsi 2 a poslední upad. To bylo hustý, jo, pojď. Fife, jo. To se dostalo, jo, aby nás nesežrali zombíci, tak jsme si na to nastavili takovou super mega ultra věc, protože my to umíme. Takže jste to mohli vidět. A už to přichází, za chvilku půjdu na záchod. On má pedíky. No, tak si tady ještě vytězíme dřevo, ať dřeva máme hodně. A teď půjdeme za chvíli najít náš dům, si myslím. Tam, že bychom se to... Hele, mám dokonce 30 FPS. Jak to si to udělal? Jak to si tam nemám ten křížek? Já už dobrý. Tak, tamhle je miskině. Tady je voda, bacha, ježiši. Snad je teplá, jo, je dost teplá. Kolik máme chunků? To 0 chunků, mění se to rychle a máme 59 FPS. Ale tamhle je ten ostrov, na ten půjdem, tam se mi líbí, tam nebudou zombísi. Ještě si tady přendám dřevo, takhle, Ty kláso, my máme dřeva.
Už na to pedím, takhle si to tam dáme. No rychle, rychle. No dobrý. Tak už mám dokonce 40 dřeva, to je neuvěřitelný, co jsem ještě neměl. Co s tím budem dělat? Já nevím. Dáme si hodně lopat, aby jsme mohli kopat. Hodně. Jo. Tady si dáme tlávu. Si vezmeme tlávu, ale ne tlávu jako na kouření. To podle mě podle maminky nesmíme. Tady až budeme veliký. A maminka říkala, jednou jsem mi poslouchala za dveřma od lodnice, že play táto vykouří, ale jako co, jako klacek nějaký, nebo jako co mu vykouří, já to nechápu. Já myslím, že cigaretu, že mu zbyla, tak mu ji vykouzí. Jo, tak jo, tak to Máme mluví takový ty cigarety, fuj, tyjo, Tady mě to, tyjo, nejde to vůbec. Nebo jsem taky kamarád ve školce teda, promiňte, mi říkal klitoris, že jsem play klitoris. Co to znamená? A nebo taťka říkal, že masturbuje, ale my vůbec nevíme, co to znamená a Jo. nechtěl nám to říct. Já Jo. myslím, že to je nějaký lehčení klády v lese, aby jsme měli čím topit. A já jsem se ptal paní učitelky ve školce, to znamená masturbovat, a ona říkala, že je to strašně prostý, takže bychom to neměli říkat. Ale my jsme ji samozřejmě neposlechli. Jo, protože jsme veliký rebelové, vegelové, nebo jak to říká steak, jo, toho jsem jednou viděl. To je doblej, on sice nehraje Minecraft, ale je hodně vtipnej. Už ho sledujem a už hodně dlouho, už od včera mám za to. Myslím, že jo, už od Hele, včera. klávy tam jsou klávy. No ale teď si postavíme dům, jo, asi to bude 4x4. To znamená co? No já nevím. Hele jo, 1, 2, 3. 1, 2, 3. 4, takže 4x4. 4, 5, ne, tak 5x5 ne. Jo, ne, jo, ne. Špatně to tady mám. Ty jo, to nebudu kopat lukou. Ty se stunťa. Nevíš, jak se dělá sekilka, nebo tyčky, jak se dělají tyčky, takhle? Jo, takhle, ne, takhle ne. Jo, takhle už jsem na to přišel. Jo, aha, já myslel, že tam musí dát hlínu. Tak a teď si uděláme sekilku, já jsem to viděl u pedla, to se dělá nějak takhle. Jo, takhle se to dělá. Ne, takhle se dělá paduka. Ne. Já nevím, ty jo, tak já to zkusím takhle. Takhle? Jo. Hele, co to je? To jsem ještě neviděl. Ty jo, co to je? A ta tačka 2. To dá si A nebudeme tohle dát. to taky si nevezmeme. Jo, tohle Ale se sekilka, tu jsme chtěli, tak si ji vezmem. Ta se pozývá na ten kámen a potom na dřevo. Ale lepší je na kámen teda. Tak tady si takhle to dáme. Ještě takhle. A kudy půjdeme ven? Ty se stunťa. Tak tady si takhle vyskáču 3 bloky, jo. 1, 2. Ne, tak jenom 2 play. Hele, jo. Takhle půjdu. Hele, a jak to budeme mít pěkný ten domeček. Ale musíme si dávat pozor, aby nám to nikdo nezapálil, jinak nám to schozí. Ty jo, hele, tady... Maminka nám dovolila, jakože jsme byli hodní a ve školce, tak nám dovolila si vzít bombonek a teď ho cusáme společně. Ty jo. Tady uděláme dveře. A já lízu Maxíkovi, teda, no Maxíko bonbon, my jsme si ho vyměnili totiž, to je Jo. vtipný. Protože jsme kamarádi. Tady si to pak uděláme vysoký nahoru. Tak a určitě bude dlouhý let's play, jo, protože já si myslím, že se vám to bude líbit. Takže za chvíli vyjde nový let's play. Takže a co to tady je? Jo, to je díla. Hele, stromeček. Toho zasadím tady. Tak, jeden, druhý. Tak uděláme si další dřevo, si uděláme. Sekirkou to vykutáme, to bude rychlý. To kope hodně rychle, to jsem ještě neuviděl. Ještě. Vůbec. Jo. Hele, a kam až dosáhnu? Tak ještě tady, hele, co to je za strom? Ten je nějaký bílej a hnědej.
A potom červený ve prostřed, to je divný. Jo, to je hodně divný. Tak a já za chvíli k tomu pustím Vojtíka a strašně to bude lamit, jo. A co to znamená lamit? Já znám jenom lamu a to je zvíře. Takže jakože něco lámeš, nebo jako co? Hele, to já fakt nevím. A jestli máme kamaráda, to neuvěříte, máme kamaráda. A ten normálně, ten se jmenuje On2, najděte si ho. On2, homo, běloch, teda vysoký blonďák, .op.lp. Teďka buzík a on, nevíme, On má 4 odběratele, 4! Nevíme, jak to Chápete udělá. to? 4! Jak to udělal? On to vlastně umí. On nás učí hrát Minecraft. A on má 4. To fakt nepochopíte. Hele, ale to vůbec, hele. Najtací blácha odchází. Jo, máme se... Promiňte, a kdybyste chtěli návod, jak to stáhnout, já řeknu bláchovi. On mi to stáhnul, jmenuje se Vítek, on je náš starší blácha, že jo? Jo. A on nás učí stahovat Minecraft. Co? Zapes mi na kabel tady u počítače. Jo, to vlastně To je můj počítač, co kezáš. Já jsem ho dostal od babisky. To je SD, to je play nějaký jabko to je. Jablízko a nějaký nakouslí, to je Jo, divný. sníme ho. No ale, hele, teď vám uděláme timelapse, tak ahojky. Lopatka, takže si musíme udělat novou. Takže tady vyskáču a teď už si to dělá Vojta, jo, Vojto, tak si to komentuj. Tak počkej, já se dostanu k tomu počítači. Promiň, to bylo těsný, skoro jsem Já o si tebe mi málem rozbil oblavovku. Tak, Už jsem už si jsem tu, tak a já teďka zase začnu kopat asi. Jo, takže bude další timelapse, takže cáhou a za chvíli. Ahojda. Tak už skončil timelapse, tady máme poslední línu, našli jsme tady i kámen. Jo, tak se ho půjdeme vykopat, ale A až za ještě chvíli. jsem vám chtěl říct, že my to video neumíme stříhat, tak nám to bude stříhat kamarád, Hele, tady jo. je ten kámen, tak ho musíme vykopat sekyrkou. Ono mu je už 10 tomu našemu kamarádovi, ten za chvilku bude moc kouzit. Tak tady uděláme jeden schod a to půjde to tam jít? Jo, půjde asi, tak jo, tak to necháme. Tak a co? Počkej, já potřebuju čůla. Co? Tady zabedníme ještě poslední. Dobrý, tak já už jsem se vyčůlal. To byla rychlovka, jsi fakt rychlej. Až budeš velký, tak já budu Superman. Ale tak to už ukončíme za chvíli. Jo, sekerou se to prejkope. Ještě to takhle vyskopeme. Tak sekerou to vyzkoušíme, teda ještě jsem to nikdy nedělal.
Zatrvá to dlouho teda. A z toho nám může padnout nějaký blnění. Nepadlo, škoda. No tak hele, my to už ukončíme, protože jsme velký kingové, takže čau, zdraví vás. Mějte se, Skládejte blásní klásně. My se poroucíme. Zdraví vás Ahoj, Mineclasák. A